času? Jo. Tak, moje znalosti finštiny jsou u konce. Sasu, jaká byla sezóna? No, výborné, já myslím, že nádherné, no. Jako konec jsme jako víc na tom jsme už neměli, ale nádherná. Vůbec jsme ledí, dámy a pánové! Jdeme dál? Tak jo, strůjce fenomenálního úspěchu. Ten, který vzýval na Facebooku několik vtipů, aneb sny trvají věčně, Jirka Trvá! Použil emoce, Jirka Trvaj! Jiří, od tvých nervek se toho namluvilo spousty a spousty. Má Jirka Trvaj nervy? Ze železa, jak by ne. Jak hodnotíš sezónu, jak ty se na to díváš teď? Včera bylo jinak, dneska jinak? Tak já si myslím, že je to vynikající úspěch, no. Každý Do nás jste mistři! chtěl ten stupínek lepší, ale já myslím, že je to perfektné. Každý novinář si přeje dělat rozhovor právě s tím, dámy a pánové, Jirka Trvaj! Jdeme dál podle soupisky, kterou mám v rukou. Slovenská enkláva v brněnské Kometě a v obraně je velkolepá. Dámy a pánové, muž, který bojoval za Brno všemi 20, 68, Milan Hruška! Dámy a pánové, Milan Hruška! Jendo, přišel jsi do Komety v průběhu sezóny. Jak to vypadá z tvýho pohledu? Dobře. Co bude dál? Uvidíme. Počkej, takhle ne. Smlouva je, budeme dál vídat Milana Hrušku v Kometě? Doufám, že ano. Doufám, že ano, zůstane! Dalším obráncem, který sice nebyl úplně v těch vyřazovacích bojích, nicméně patří nám a je náš 89 Michal Kempný! Tak co, Michale, jestli fandil?